Čau, vítám tě u nového videa. Ale proč jsi tak vysoký? Já jsem se tak narodil, oni mě tahali za uši a fakt? Mě tak zůstalo. Si myslím, že to máš kvůli těm krabicím, které dneska přišly. To je taky jsi fakt. Tak kdo natáh, to... abys dosáhl. Tak, kdo by to tam jiný tak jako dal, že jo? Přesně tak, protože dneska nám dorazila tahle paleta a na ní to světlo. A nic víc. A to je vše. Dámy a pánové. A tímto bych ukončil dnešní video. Děláme si samozřejmě srandu, podle náhledu a názvu si mohl vidět, že nám dorazilo trošku vánočních dárků od AA Profi a my s Hanem klasicky si jdeme dát unboxing, protože to už je naše tradice. Takže Hane, kdo začíná? Ty dobra, pojď si stříhnout. Tak jo. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Tak podávej. Jenom abys chápal, tak tady máme takovou menší věžičku s hvězdou nahoře. Paradoxně, ta věc nahoře, samozřejmě víme, co to je, protože je tam v obalu, ale to jsme si neobjednali, to jenom z AA Profi poslali jako dárek a my ji mega potřebujeme, protože potřebujeme 14 schovat pod plachtu. Takže děkuji, že jste úplně mega trefili, to jsme potřebovali, ale já tam nedosáhnu, takže... Já taky ne. Tak snad, začne to dňa malýma? Může. Tak jo. A tak tady bohužel nevidět, co tam je. To nevadí, když si vyhrál, tak si můžeš vyprat teda. Ne, tak já si myslím tuhle. Okay. Já ti tam donesu, aby se neřekl. Tak jo. Tak jdem na to. Jdem na to. Co nás tu čeká pěkného? Nějakou brašnu. Kamo, jestli to je zrovna to, co si myslím. Yes! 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 Kamo. To zase nevím, co je. Já jsem ti to říkal v autě. Ej, reálně, já jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Jo. Protože já jsem úplně totální náhodou zjistil, že na AA Profi mají pasy na vytahování auta, když zapadneš. Upřímně, já nevím, jestli to funguje. Absolutně. Úplně jsem tam random viděl, byly tam dva typy, tyhle mi přišly lepší, tak jsem je objednal. A reálně je to k tomu, že když zapadneš, tak třeba si hážeš, že jo, větve pod kola, anebo koberečky. To všichni znám, jo. A kámo, já jsem tam objevil tuhle věc, rozhodl jsem se, že to objednám. Jak pas pro policajt. Jo, kámo, je to úplně hustá. Každopádně, musím se podívat, jak to funguje, ale podle mě je to hustá věc. Protože kámo, kolikrát zapadneš nebo se někde děláš. A ještě zase dokolkou. Takže tohle si určitě i v zimě ukážem ve Weekly nebo někde. Akorát to vypadá, že budu muset objednat ještě jeden kus teda. Uvidíme. Pokud ho nevybalíme někde jinde. To je na nadvazování, že? Když máš víc podle mě. A nebo je to kvůli tomu? A nebo to chytneš někde? Ne, to spíš vypadá, že je to prostě propletené dohromady. Jo, a tak, aby se to... Yes. No každopádně na to jsem fakt zvědavý. Prostě jestli zapadnem a bude to fakt fungovat. Určitě si na to natočíme recenzi, 100%. Každopádně si bojím, že budeme muset objednat ještě jeden. Ale uvidíme, nebudem předcházet. Možná si pamatujete, jak jsem s Honzou zapadl zmiatou, kamo. Hej, my jsme tam házeli větve, všecko a prostě to nešlo, ani za nic. Tadhle si myslím, že by to mohlo vyřešit. Tak. A ještě, hej. To je pěkná prostě. Kamo, já to dám nejčí pod stromek. Že jsi mi koupil kabelku. Tady vytisknu něco ještě. Takže tohle mě udělalo největší radost. Doufám, že nejde ten druhý kus, ať to můžeme celý vyzkoušet. Ale vlastně ne, nevyzkoušet, nechci zapadnout. No. Ale jsem na to sakra zvědavý. A jsem rád, že mají i takové věci na AA Profi. Tak, jdem tak, dál, tak. Takže vybírám já. Jo. OK. Tak já začnu těma věcma, co jsou vidět. Jo. Kapře, teď tu musíš střihnout, víš co. Tady teďka tak zalezu. A jestli budeš vědět, o co jde. To vím, že to stříhal teďka. Jak tam ta Pamela běží kámo do toho oceánu. Pobřežní hlídka. To měla být pobřežní hlídka. To byla pobřežní hlídka, tak nemohl jsem to, netřepl jsem ji v nady. Mm. To fungovalo i na to, bográn. Je to vidět. No každopádně, tohle jsme dostali jako dárek a jsme rádi, protože teďka se to mega hodí, když přijedeš tady do garáže a opadá ti třeba sníh, tak je tu mokro, je tu špína, hlavně zem je studená, takže tohle je za mě mega. Je to super v tom, že samozřejmě na kolečkách je spousta typů, ale tohle je podle mě dobré v tom, že to je mega skladný. Jo, a nebo když jsi venku, yes. Ne samozřejmě úplně v zimě, ale třeba na jaře, anebo na kamínkách. To by se mohli využít taky, ale kamo do winterpekáče. Jako jo? Když se něco stane, když se docela lehnout, tak lepší než na sníh. A se těším, až tím pojedu v moři. Jo. To bude top. Každopádně tuhle desku teda najdete na AA Profi a najdete tam samozřejmě i širší sortiment a další na kolečkách. Tak. Čeká nás ještě hodně věcí. Tak pojď. Tak, jdu nahoru. Co podáváš tu? Počkej, to bude tak. Řekli jsme, že začneme těma, co jdou vidět. Okej.
Tak co to máme? Tady máme tu autoplatku, kterou jsme teda neobjednávali, ale naštěstí nám to teda dali jako dárek. 3XL. Hej, co si oni si myslí, že jsme to? Že máme samé jako masiánské auto. Oni se dívají na všechny naše videa, zjistí, že nám to pupky, kam. Tak nám posadí 3XL. Každopádně tohle nebude podle mě úplně obyčejná plachta. Zase je to přímo AH Profi, takže přímo brand od kluku. Můžu rovnou brát. Vzhledem tomu, jaká je to váha, kamo, jako jo. A jak je to velké, tak si nemyslím, no, říkám to správně. Nice. To bude fakt taková ta úplně nepromokavá. Jo, dívej. Dost podstatná věc, zevnitř je takový semiš, což je mega důležité, protože když koupíš plachtu za pár stovek, ona z druhé strany jenom igelit, a když fouká vítr, tak ti to dodře auto brutálně. Stalo se mi to, nechci to už nikdy zažít, díky takové plachtě se to nikdy nestane. Takže na zimu rozhodně super to zabalit do takové plachty. My do toho budeme dávat 14, hlavně si musíš prostě hlídat, ať ti potom nespadne na zem nebo něco, ale takový už jenom přístupu. Určitě lepší tahle plachta než taková ta klasická benzínková, která prostě z druhé strany má jenom igelit. To je podle mě, než jako, aby ti to jako ochránilo, tak ti to ještě víc dojebe. Za mě. Takže rozhodně na autoplachtách nešetřete. Já si myslím, že jich tam bude určitě spousta typů, spousta velikostí, už jenom podle rozdělení, které je tady. Takže pokud chceš, rozhodně se na to podívej a vyber si tuhle s tou výstřelkou vevnitř. Počkej, teď beru já, že? Jo. Tak já budu úplně to vrchní. Tak je. Teď se dostáváme ke krabicím, u kterých nevíme, co jsou. Teď to je fajn, předčasné Vánoce. Tak. Co si myslíš, že tam bude? 90 litrů. Co to může být? Je tu napsáno z boku pneumatic oil drain. Takže si myslím, že to je k celé té soupravě. Jo, tady, jo, protože samozřejmě, kdo si tady objednal nejdražší věc? Kdo si tady objednal nejdražší věc? A největší? Já, protože jsem velký, tak potřebuji velký věci. To je ten odsavač hlavní, že? Aha. Tak tím pádem asi si rovnou rozbalíme i tu druhou část, aby si všichni věděli, o co jdeme. To asi jo. Na tuhle věc naznamotal Randolph. A tak podej, Hani, rovnou tu. Jo. Budeme trošku zbořit náš strom. No, Randolph tady přišel. Je. Randolph tady přišel a bavili se o výměně oleju. Jo. A Randolph nám řekl, proč nemáme... No řekni si to ty, tu vele. Proč nemáme teda odsávačku na olej. To znamená, že nemusíš zvedat auto, aby si prostě vyměnil olej. On teda říkal, že to jakože vytáhnete měrku, zapojíte to na měrku a přes tu měrku jakoby vytáhneš prostě olej. A vytáhneš úplně všechno? Jo. Jo, vlastně jo, logicky, protože jo, jasně, chápu. A měrka je vlastně jakoby nejnižší bod. Jo. Jako není úplně nejnižší, jasně. Ale... Tak ale, když tam zůstane úplně troška, tak to asi jako nevadí. Jo, a hlavně nepoškodíš vypušťák, nemusíš se jako o něj starat, nemusíš hlavně zvedat auto, což tady jakože velký problém u našich aut, co tady jsou. No by to nebyl problém, kdyby jsme tam neměli auto rok, no. To je další věc, no. Ale jako za hlavně to ulehčení, kámo, protože fakt přijedeš, bum, vyměníš a ještě tím, že se jakoby staráme o dost aut tady všech, tak je to mega ulehčení. Pojďme se na to podívat. Ty jo. To je jak na vodu. Jediné co, Hane, to by mě zajímala jedna věc. Kam to všechno dáme? Jo. Tak jdem, raz, dva, tři. To je to, číslo 5 žije. Aha. Tak no, tohle vypadá jako standardní prostě nádoba na olej. Akorát to teda válíš rovnou do tohohle. A tady máš měrku, hustaj. Nice. Takže se nemusíš bát, že ti to neteče. Tady máš přímo měrku, která ti ukazuje, kolik tam toho oleje je. Tady je madlo. Myslím, že tam chtěl to. Na dva? Já jsem to nevstih. Na vod si čte vždycky na poslední chvíli. Já většinou teda na vodama začínám. Jo? Jo. Chyba. Já většinou čtu na vod, až když něco nefunguje. To bude předpokládám fungovat asi na principu kompresoru, ne? Jo. Bude to vytvářet podtlak a bude to hnát. Já nečtu ty návody, tím pádem... A! A jsme doma. No, budeme se ještě o tom muset asi počíst. Ale to vypadá, že ty můžeš potom zvolit ještě druhou možnost. Tohle jsou nějaké násady, kámo, ne? Podle mě.
Jo. Jo, že? Takže víme, co se úplně první postrácí. Ne, ty máš další možnost, že si můžeš připojit, toto vyndáš a tady připojíš ten nálevak a můžeš si normálně vypustit. Chápu. Každopádně určitě si natočíme v nějakém výkli zase, jak funguje tato odsavačka, protože to bude mega ulehčení. Mm-hmm. Si sem přivezeš kámo auto, otevřeš si kapotku, vypustíš to. Napadíš si cigárko. Jasně. Auto. Jasně. No parádička. Takže tohle je ode dneška náš Barrel Meister číslo 5 gear. Polepíme si to? Jo, dáme tady. Dáme aha, profi Barrel Meister. Tak tohle je, ale majster všech barrelů, kámo, že to přijde. To jo, no. Protože umí pořádně odsávat. Takže tohle je dárek, na který se tady těšil nejvíc Mr. Han. Jo. Protože si to objednal. Máš radost? Mhm. Takže dneska můžeš jít do postela, můžeš to spát. Lucka bude mi strašně radost. Stále bojujeme s prostorem a proto objednáváme další takové velké věci. Počkej, teď jsem rozbaloval, teď to rozbaloval ty, takže rozbaluju já. Jo. Tak jo, tady to. I když tady moc dobře vím, co bude. Jo, já taky. A? Jo. Je tam. Tím pádem budeš v tom druhém, že? Mm-hmm. Tak to klidně rovnou podej. Tak jo. Tohle je asi nejoblíbenější produkt, jak náš, tak si myslím, že spousty z vás, protože my jsme si tenhle kufřík mega oblíbili, on se dělá v mega variantách. Začali jsme mu kámo pracovně říkat Bořek Stavitel, že? Jo. A reálně v Aha Profi přejmenovali ten produkt na Bořek Stavitel. A jenom teďka dávali banner a je tam nové Bořek Stavitel. Takže je to úplně hobby kufřík, je to jako základní model, který stojí úplně jakože zanedbatelnou sumu na to, co tam je. Samozřejmě, jak říkám, je to hobby, když si to otevřem. Já teďka nevím přesně, kolik je ta cena, ale napíšem ti tady. A bez našeho slevového kódu, samozřejmě můžeš využít náš slevový kód. Podstatou toho celého je, že tady tohle je sada s rášnovýma klíčema. Jsou tady všechny kleště, klíče, aby ti to nikdo nevykrad. Samozřejmě se nám to trošku poházelo. Gola sada, zkoušečka, šroubováky, malé šroubováčky, imbusy. Je tady toho fakt mega. A tady máš potom třeba, kde je, jo, tavná pistol. Já jsem si říkal, na co tam je tavná pistol? A kámo, reálně už nemáme ani jeden ten náboj do ní. Jo. A používáme ji prostě, když to jde. Je tady kladívko, vodováha, metr, nějaké prostě hřebíčky. Já jsem testoval Bořku víc, protože jsou ji potom na kolečkách. My tu máme někde, jeden mám doma, jeden mám v kompaktu v kufru. Reálně to vozím s sebou furt v autě, protože kolikrát ti to může prostě zachránit situaci. Jako mě to třeba zachránilo situaci. Přímo tady tenhle máme vlastně v odtahovce. Jo, ten my ho vozíme stabilně v tom kufru. Mě praskl řemen v Brně, přece. Aha. A já jsem tady tou sadou vlastně si vyměnil napínák, vyměnil jsem kladku a vyměnil jsem díky tomu i řemen. A potom jsem mohl sám odjet, aniž bych šel do nějakého servisu. Hlavně je to, že prostě vemeš jeden kufřík a máš tam kámo všechny věci. A víš, že ho vemeš a nemusíš nic chystat. To je top. Samozřejmě ještě jednou to říkám, je to hobby sada, takže nemůžeš čekat, že to prostě všechno vydrží úplně extrémně dlouho, ale poměr cena výkon je úplně jako nesmyslný. A jak říkám, my používáme Bořka pořád, máme tenhle, máme potom ty vyšší řady, testujeme prostě všechny, samozřejmě ty vyšší řady jsou tím nářadím zase úplně někde jinde a je to mega. Akorát se z toho prostě ztrácí zase desítka, nevím, jak je to možné. Prostě nevím, prostě to je hnedka pryč. Prostě desítky mizí, jak padá na tenhle. Takže pokud tě zajímá Bořek Stavitel, tak určitě se na něho podívej na Aha Profi, je tam 180, jo tady to vidíš, aha. Je tam 187 kusů věcí kam v tom kufříku. Mm-hmm. Je to na kolečkách, takže to prostě drapneš a jdeš. No ale co je podstatné, a možná vidíš, že tady jsou dva, tak je to, že já jsem ti před chvíli řekl, že těch Bořků Stavitelů máme hodně. A já jsem poprosil kluky v Aha Profi, jestli mi tyhle dva Bořky daj. A já je vemu, random někam pojedem a samozřejmě to udělám až po tomhle videu. Random někam pojedem, na Instagramu natočím, kde jsem schoval ty kufříky a kdokoliv si pro něho může přijít a kdokoliv se ho může vzít. Kdo bude první, tak ten ho má. Takže já ne, že pojedeš se mnou. Jo, Luky, tak zatím čus a skočíš si pro něho. Takže tyhle dva Bořky Stavitele budem schovávat a někdo z vás je možná dostane. A nebo taky ne, kdo bude dřív. No ty ne, Hane. Hane automaticky diskvalifikovaný, nebojte se. Každopádně, kdyby se ti nechtělo kutit tu soutěž a bydl si někde daleko třeba od Moravy, tak určitě můžeš využít ten můj slevový kód na Aha Profi a dostaneš vlastně na tu nízkou cenu Bořka Stavitele ještě nižší cenu. Za mě je to prostě top vánoční dárek nebo top věc prostě do kufru. Už bych to asi vyžel kecala, protože
Prostě to tak je. My máme, kolik máme reálně? 4? 4 nebo 3? Jedno z toho. Já mám doma, na kanclu, 4 podle mě. Je odtah, tady ještě v kompakt, no, takže 4. 4. A využíváme je furt, akorát žádné nejsou desítky. Takže až si ho koupíte, počítejte s tím, že tam má desítka zmizí. Neboj, Hane, já ti ten kufřík vezmu. Jo? Kace, já nejsem diskvalifikován. Ty jsi automaticky diskvalifikován, tak. Já potřebuji taky do ikry třeba něco, když se něco podělá. Nepotřebuješ do ikry nic. Ikra se nekazí. Ikra se nekazí, přesně. Co je tady? Počkej, ty rozbaluješ ty? Jako klidně si to vem. Tak jo, tak já rozbalím další tohle. A jo, protože ty víš, že na to je vyjde tata. Jo. Okay. Tak jo, tady je nějaká sada nářadí v kufru. Což je podle mě takový menší odnož bořka. Já si myslím, že to je to, co máš v kompaktu. Myslím, že tam má větší hlubořek. Ne, já si myslím, že je to ten svůj ba- co máš doma. Jo. Mě baví hlavně, že kluci si fakt vyhrávají s tím, že si brandují ty věci. My s nima dokonce často konzultujeme i, co tam dát, co tam nedát, co upravit, co třeba není až tak dobré a zlepšili bychom to a tak. Takže snažíme se přijít. Takže my se snažíme prostě s nějakým způsobem s klukama vyvíjet i ty produkty. Mě baví, že si budou i svůj brand prostě a jsou do toho stejně zapalení jako my. Yes, to je podle mě on cam. Je super, že fakt si vyhrávají úplně se vším, jsou tady malé šroubováčky, hned když to otevřu, všechny obrandované, prostě baví mě to, když jsme s nima začínali, tak to bylo úplně ještě jinak, že? A teďka už se to prostě strašně moc posouvá, kluci do toho šlapou a je to super. Tady zase malé šroubováčky, nůž a potom je to rozdělené takhle na patra. Tenhle mám doma, tenhle používám doma. Je tady krabička, kde jsou všechny jakoby nějaké byty, samozřejmě kleště, sikovky, klasické klíče, ne račnové, imbusáky, všechno je proložené tou pěnou a tady dole máme velkou račnu, metr, kladívko. Takže je tady nějakých 100 až 105 kusů dílu, najdeš tady zase úplně jako skoro všecko. No. Je to kompaktnější než bořek. To je bořek light. Bořek management version. Určitě se podívej, tam si vybereš, že tam spousta variant a spousta typů, spousta možností. Za chvilku se dostaneme k jedné věci, kterou mají kluci mega zmáklou. Takže tohle je další typ bořka stavitele, tohle se asi necháme, ne? Možná namícháme jednoho tohle a jednoho stříbrňáka. Každopádně jsou tady a dva z nich budou vaše. Tak pojď. Jdem na to. Ty jsi kvůli šátky přišel na to, že máš teďka tu největší krabici. Já už si fakt jako absolutně opět říkám, to sice vždycky, ale nepamatuju si, co tam vlastně je. Hlavně jinam přibavili nějaké věci. Hej, tak to je super. Ty jsi objednal igelity? Jo. Ha, dobré. To je můj, ale. Okay. Aha, je to tady. Zase. Na to jsem čekal. Zase aha profi. Takže zase to má jako i pod svým brandem. Oni se snaží si testovat spoustu věcí, jak jsem říkal, dávají i nám testovat. A tohle jsme potřebovali. Hane, proč? Co se stalo? Aby jsme mohli oživit 36, protože má fouklé těsní pod hlavou nebo praskou hlavu. Doufejme, že jenom fouklé těsní. Toto je aretační přípravek na BMW M5D a ještě další teda modely. Můžeme to asi ukázat a musíme některým vysvětlit, co je aretační přípravek, protože třeba nebudou vědět, k čemu to úplně funguje. Mm-hmm. Takže no, rozbal si to, to je tvoje, to je moje. Já se tady podívám, co to máme. Ty se jenom dívej, jo. Já počkám. Tak, my to teda potřebujeme čistě na M5, ale tento přípravek, bohužel si teďka nemůžu vzpomenout, na jaké typy, ale je tam ještě víc, jako benzinových šestiválců ve 46 a 36, tak tady tu sadu to vlastně můžete zaaretovat. A ten aretační přípravek slouží na to, abyste si mohli zaaretovat rozvody, dát vlastně do horní úvratě, tak ať se vám třeba nepotkají pisty s ventilama. To bylo ať se vám to nepříjemné. Právě, ať se vám to nepotká, díky tomu vlastně můžete bez problémů sundat hlavu. Hlavně nemá smysl to nějak pankovat a riskovat, víš jak, když prostě ten aretační přípravek není až tak drahý. Jako není, to je pravda. Tam máš prostě jistotu, hlavně spousta z nás má prostě ještě další věc na AHA Profi ho měli skladem. Vlastně. Takže byl hned. Jo. Tak co tu máme dál, Hane? Vidím tady pertlovací sadu. A tohle už se nám bude hodit na kompakta teďka. Jo, bohužel. Takže jsem si na kompaktu mal takovou úplně obyčejnou hydru a rozhodl jsem si, že tam dáme tady svagiera, který tady leží na tom na dílenském vozíku. My máme málo práce, tak
Lukáš mi furt přidává jako navíc prostě zbytečnou práci. Když tam hydra je, tak tam chce druhou prostě. Ještě je kapr rozbíjí okna. A kapr umí rozbít okna, to je pravda. Tak tady máme prtlovací sadu. Už je to ta lepší, protože jsou vlastně třeba za 5 kilo, máš takovou tu obyčejnou na ty svorky a... Ne, nekupujte si to, fakt to nefunguje. Měli jsme třeba 2-3 a prostě vždycky jsme je vyhodili do koše. Jo, prostě jako fakt doslova jsme je vyhodili. Úplně zbytečné, radši si fakt připlať trochu a kup si o něco lepší a budeš spokojený, bude to fungovat. Přesně. Samozřejmě dá se potom koupit úplně nějaká jako profi, ale s tohle máme dobrou zkušenost. Ta obyčejná sada, jak říkám, nic moc, nefunguje to. Toto už umí i ty ocelové, což vlastně je i podle pravidel silnějšího provozu, protože ty mědě by tam neměli co dělat. Co to máme dál? Momentáček, ten máme už jeden. Ale máme velký a já jsem chtěl malej. Pozor! Já jsem se zase nechal rozmazlit. Ty jsi hodně dlouho bavil se Randolfem, že? Jo. To je tom, že Randolf, on tě nakazil. Mm-hmm. Co je dost podstatné, tak kluci v AHA Profi si docela zakladají na momentákách a dost je řeší. My máme vlastně ten velký někdo, že jo? Zase je to AHA Profi. Samozřejmě momenták používáš dost často, byť už jen když měníš kola, tak by si měl jako dotahovat momentákem. A nebudem se bavit o tom, když třeba stavíš jako motor, ale to už je vyšší dívčí samozřejmě. Právě že kvůli na to je lepší tenhle určitě. Kupoval, aby jsme měli vlastně celý rozsah, protože tady ten je vlastně na vyšší newtonmetry, počkej, to tady je i napsané, 40 až 210. A tady je 5 až 60, takže to vlastně má. Takže se to překrývá vlastně, jo, super. Přesně. Takže je tam i tenhle velký, ten už používáme dlouho. On má i nějakou certifikaci, že říkali kluci? Jo. Že má přímo nějakou certifikaci. A rozhodně jako momenťák za mě. A tady to má taky, dívej. Aha. Certifikát. Já si myslím, že oni to kam hrotí u všech. Hlavně co je podstatné, tak tím, že to je jejich brand, tak oni si na tom fakt dávají záležet. A samozřejmě tím, že je to jejich značka, tak si tam můžou dovolit i trošičku lepší ceny pro toho koncového zákazníka, což je podle mě super. Pojď, já si chci, už chci rozbavit ten největší, kámo. Už tady máme pravděpodobně poslední věc, což teda nevím ještě ani pořádně, co je. Vypadá to na vyšší sadu imbusu. Aha. Jo. A to jsou nějaké pevnostní, asi předpokládám, že? Nebo? No, vypadá to tak. Tady je sada teda imbusů, ale tady máš ještě, no prostě jsou... máš ještě další řadu. Tady jsou ty obyčejné. Jo, a to jsou mezipůlky. Jo, a tu právě taky potřebuji. Na Japoncích bohužel jsou celkem speciální imbusy. Prostě nejsou ty obyčejné, standardní, ale jinak jsou ty řady. Tak tyhle právě jsem potřeboval na JZ-ko, SR-ka a tak dále. Od malých až po fakt velké. To jo. To je fakt velké. A Hotech je taky jakoby brand, který mají kluci zpřízněny a taky si na něm dávají docela záležet, nebo jsou s nimi jako felaci nějak, takže za mě parádička. No super, tohle je dobrá věc. No super, jdem na ten největší, počkej, ještě tam, no tak to, ten podlouhlý surf není úplně pro nás. Tak. Takže ho rozbalíme. Ne, to bychom samozřejmě Mauglimu neudělali, protože Maugli, jak všichni víte, tak staví novou, nebo renovuje garáž a už postavili nové ponky, nové regály na pneumatiky a potřebovali i skříň na nářadí. A samozřejmě nebudeme se bavit o tom, že na AHA Profi mají podle mě největší sortiment dílenského nábytku. I Peťa Matušík ho má a spousta dalších. Mají takové ty klasické americké krásné sety, jak znáte ty zdi. Tak všechno to většinou v Česku je z AHA Profi, protože mají mega sortiment, může si to různě modulovat, upravovat a my si to budeme taky chystat do jedné z našich garáží, takže se strašně na to těším, až tam bude mít prostě úplně čistý, krásný pong, na tom nastrkané nářadí, všechno poschovované. No a Mowgli jde podobným směrem, takže si objednali tuhle skříň, ve které mají nové regály a my mu ji samozřejmě rozbalovat nebudem, protože mu nebudem kazit jeho radost. Protože co si budem, i když prostě je ti 30 roku a přijdou ti věci, tak kámo se vždycky těšíš, jak to vybaluješ. Ale jestli chceš mít čistou garáž, tak do ní nesmíš pouštět Randolfa. To je fakt. Teďka to nejpodstatnější a nejdůležitější, proč vlastně i jakoby ten unboxing dneska točíme, je to... Je to toto. To. Je to tam vidět. No, jdem to rozbalit. Já jsem zvědavý, jestli ten samý, co máme. Možná si říkáš, že už ta věta... Možná je to ten, co máme. Už ne, ale počkej, to je můj nůž. Vem si svůj. Jo, já mám tam toho mrtvého chcípáka. Tak. Tak. No, říkal jsem teďka větu, že to bude možná stejný, jako máme my.
a na co bychom měli dva, že? Ale dva jsou lepší než jeden. Jo, protože tam není desítka, vezmi sobě na druhý, jo? Jasně. By tam byla jedna desítka. Jasně. Tak vezmeme z toho tu desítku a vystaráme. Má jinou barvu. Má jinou barvu? Yes. A ten je hezčí, kámo. Takže. Takže. Přesně tak. Vlastně potřebujeme dva dílenské vozíky. My jsme se spletli. Tenhle půjde dovnitř a ten, půjde, ten černý kamo, půjde to ven. To je tisíckrát hezčí. To je červené. Sakra. A ještě je to naše barva. Mm-hmm. No dobře, tak každopádně, aby jsme to teda neprotahovali, tak tenhle dílenský vozík není pro nás, ale je úplně naplněný na zadní. My jsme u toho. Je to prostě... Jo, trošku se to rozsypalo samozřejmě. Je to úplně nový, úplně naplněný dílenský vozík. Dokáže si asi představit, kolik stojí peněz. Je tady úplně všechno. Všechno samozřejmě krásně založené. Akorát se to teďka přepravou bohužel rozsypalo, to se prostě stane. A tyhle, jo, tyhle jsou už na vercajk a na věci. Můžeš vidět, že to je AHA profi, protože kluci mega hrotí dílenské vozíky, mega hrotí dílenský nábytek. My s nima tak nějak jako se bavíme, kolik, druhou sezonu? Jo. A já jsem je ukecal letos, že mi dají jeden ten dílenský vozík, ne pro Hana, jeden ten dílenský vozík nám dají a já o něho teď v tuhle chvíli spouštím na Instagramu soutěž, takže pokud se díváš na, ten, na tohle video, tak běž na můj Instagram, pokud chceš, tak se zapoj do soutěže o tenhle dílenský vozík. Já ho dám s klukama někomu úplně zadarmo, plus k tomu dáme ještě balení věcí od nás e-shopu. Takže pokud chceš, běž tam, přečti si pravidla, na mém Instagramu tady a zapoj se do soutěže o tenhle dílenský vozík i ty, protože tohle podle mě bude největší dárek, který budeš mít pod stromečkem. Pokud si teda nekoupil auto a nezapakoval se ho tam. Říkám, to musí být styl mít auto pod stromkem. Spíš ten stromek na autě, no. To by si musel spíš jako na náměstí pod stromeček, abyste tam jako dal to auto. Každopádně, pokud chceš, kontroluj můj Instagram, zapoj se do té soutěže a jak říkám, přijeli tady pro něho na garáž, můžeme počílovat, pokecat, blíž se pár na 92 a ještě ti k tomu přidám nějaký balík od nás e-shopu. Takže... Ale pokud tu nebude a budu to předávat já, tak dostanete tam ten dílenský vozík a tady ten mi zůstane. Dobře, no. Tak v tom případě potom si to vyříte s Hanem. A ne se mnou. Takže ještě jednou, jestli chceš, běž na můj Instagram, kontroluj to. Poběží ta soutěž týden, takže pokud tohle video vidíš třeba druhý nebo třetí den, pořád ta soutěž běží a zapoj se i ty. A to se mi líbí. Oni tady mají to tisíce jenami. A tam tento nemá. No, Hane, ale to není vozík pro tebe. Ani pro nás tady na garáž. No počkej, vozík ne, ale obsah. Ne, ne. Já si vezmu jenom tady ten šuplíček. Ne. Stačí desítka. Tak jo, tohle je z dnešního unboxingu úplně všechno. Já doufám, že se ti to líbilo, mě to bavilo, klasicky. A mě tyhle unboxingy baví, hlavně s Hanem. Vlastně všechny unboxingy jsme vždycky točili spolu, že? Jo. Doufám, že to bavilo i tebe, pokud jo, tak nám klidně napiš do komentáře pod tohle video. Pokud chceš, určitě sleduj AHA Profi. Já bych chtěl ještě jenom moc poděkovat za to, že nám poskytli tenhle vozík do soutěže pro vás, že nám poskytli i lepší ceny anebo některé věci jen tak jako dárek. My si jdeme hrát s Barelmeistrem a s dalšíma věcmi. Takže mějte se hezky a zatím čau!